studuju prvním rokem na lékařské fakultě v Hradci Králové, obor všeobecné lékařství a v roce 2019 jsem se účastnila medicampu. Ahoj, já jsem Lucka a v roce 2019 jsem se účastnila prvního ročníku medicampu, který organizuje lékařská fakulta v Hradci Králové. Momentálně na téhle fakultě studuju obor zubní lékařství. Byla hlavně s tím, že jsem potřebovala zjistit, jestli by vůbec všeobecný nebo zubní lékařství bylo něco pro mě. Já jsem na medicamp byla hlavně z důvodu, že jsem se nebyla jistá, jestli vůbec chci studovat medicínu, jestli nechci studovat například záchranáře nebo zdravotní sestru. Například to, když jsme byli na ARu a mohli bychom si vyzkoušet různé modelové situace, protože jsem poprvé vlastně zjistila, jak bych se třeba v reálu zachovala, kdybych někoho v lese našla, jak tam leží a vůbec bych nevěděla, co s tím třeba dělat a to bylo moc fajn a pomohlo mi to. Za mě jsem se nejvíc užila, když jsme byli na porodním oddělení v nemocnici a zkoušeli jsme si, jak by vypadal porod. Nebo například, když jsme byli na plicním oddělení a zkoušeli jsme si punkci do hrudníku. Jsme stíhali i spoustu volnočasových aktivit, které nám umožnily poznat Hradec zase z trochu jiného úhlu, což bylo moc fajn. A zároveň jsme se u toho stíhali skvěle poznat s ostatními účastníky medicampu a zároveň přítomnými mediky. To je pravda. Nejvíc mi asi líbilo, když jsme byli na výletě na kole v hradeckých lesích, anebo když jsme další večer vyrazili do města a tam se konaly slavnosti královny Elišky, takže jsme se to užili i s ohňostrojem a s bolčákem. Bylo to fakt fajn. Můžu říct, že medicamp mě hrozně bavil a pomohlo mi se ujistit v tom, že medicína je to, co chci dělat. Mě medicamp bavil natolik, že jsem po něm dokonce zvažovala studium všeobecného lékařství. Tak se uvidíme příští rok. Tak čau, Hradci. Květa, studuji v Hradci všeobecné lékařství, jsem momentálně ve druháku. Přípravný kurz v Hradci Králové jsem navštěvovala v roce 2018 až 2019, kdy jsem byla v maturitním ročníku. Přihlašovala, bylo to hlavně z důvodu toho samozřejmě, aby se co nejlépe připravila na přijímačky a taky z toho důvodu, že jsem měla určité mezery ve fyzice. Fyzika mi moc nešla a potřebovala jsem, aby mi to někdo vysvětlil, prošel to se mnou a doma formou samostudia to úplně nešlo. Tak určitě přístup vyučujících. Vyučující, kteří nám tam přednášeli, tak se nám vždycky snažili všechno co nejlíp vysvětlit, předat nám to nejpodstatnější, nejdůležitější informace. Pokud tam bylo něco složitějšího, tak nám to zopakovali, vysvětlili. Fakt se snažili, aby jsme to co nejlíp pochopili. Potom bych taky ocenila to, že v rámci těch přednášek, které tam probíhaly, byly cvičné otázky, potom se vlastně podobné otázky vyskytovaly i u přijímaček.
že jsme dostali přístup na Moodle a tam jsme měli různé studijní materiály, prezentace a zdroje, z kterých jsme se doma potom učili. A co se mi líbilo snad úplně nejvíc, tak bylo to, že jsem měla šanci vlastně poznat Hradec a Hradeckou fakultu ještě předtím, než jsem tam začala studovat. Hradec je fakt krásné město a jakmile jsem tam začala jezdit na kurzy, tak už jsem si říkala, že vlastně ani jenom nechci. Tak jo, to by ode mě bylo asi všechno. A na závěr chci popřát všem uchazečům hodně štěstí a nebojte se, věřte si a zvládnete to.